Excuse me, baby. No, yeah, you baby. Back, oh, you groovy, baby. In, let's make a movie, baby. Je tu se mnou Wizardovo, Čau. náš blbeček, Jo, čau. tak můžeš jít, máš tady stezku diamantů, bloků a máš to až k velkému bloku. Můžeš jít. Ještě tak. A co tam? Juhu. Jo. A takhle naše past funguje. Teďka vám přehledně ukážeme, jak naše past vypadá. Co má ne? Co na to potřebujeme za materiál. Redstone, sticky piston, torčku, redstone, lávu, pressure plate a nějaký blok a sklo, abyste viděli, co dělá blbeček. Já z té Tak, blbečkovi udělám sklo, abych viděl pak, co tam dělá. Ne, já mám to blbě, uvedu dál. No, máš to celý špatně, nevadí. No ale mám ji pozorutý. Máš to celý špatně. Jak to? Tady dáme blok prostě. Dal jsem ti tam sklo, jo, počkej, tak já to rovnou Tady zapojím. ještě jedno. Jo, ukážu vám, no, to víte asi každý, ten Figl, že se to napájí přes blok. Hej, vypni si ten game mode. Počkej, já si to něco udělám. Jo. Tak já to už jen taky. Tak. A samozřejmě to potřebuje nějaký zpoždění, ale to mám zase špatně. Ne. Oh my god, kde tady vypadly redstone. Neřvi do toho. Máš to co, jo, počkej, já to tady navedu. Tady má být redstone torch. Tady má být redstone, tady redstone, tady redstone a tady redstone. Jo, já jsem to zase špatně, jsem to... Tak tady budou pressure platey. A jak sami vidíte, tak se otevírá jenom jeden. A já to tady nemáme napájený. Rypáko. No stejně to vyjde. No tady dáš ryb. Tak. No. On půjde? Tak. Au. Au. Tak a samozřejmě, že tady Ještě musíme... tohle i zničíme. Musíme tady udělat 5 repeaterů. 5? Jo, 5. A na... Počkej, jak to máš? Jo, rovnou stojí toho bloku. Rovnou. Jak jsme 5. udělali 6, neuděláme 6 nebo 5? 5 jsme jich dělali. Nedělej to, je nechutný. Takže my to navedeme tady. A my to děláme špatně, lol. XD, ty to máš celý, počkej, to musíš mít tady takhle písty. Tady takhle, ty. Tady. Ježiši, já jsem si nevzala stony. My to musíme jedno posunout. Já to na chvilku stopím. Zpátky, mě otravovala mamka. Tak, jdeme to udělat zpátky, jak to má být teda. Tady svedete redstone, tady dáte... Já jsem věděl, že tady svedeme redstone. No i když moc má teda. Takže já to mám docela špatně. Jo, máš to mít takhle na tyhle ty prostě je to lehonky. Tak já už to tam mám. A nemám tady náhodou 6 těch repeaterů? Nemám. Ne, a je tady můj pes, tak to nevadí. Máš to takhle, tady to svedeš na 2. Tady uděláš, bacha, uní. Tady uděláš takhle, to uděláte takhle a ono to stejně bude napájet, protože to je přes blok. Uděláte na prostě 5 kostiček. Ne, 5 kostiček. A protože když máte ten kreativ, tak došáhněte. No, já to udělám o jedno víc, protože on vždycky skočí a je to pakoň. Ten náš blbeček. Viď, pakoni. Jo. Je, ona je noc. Já tady mám zaplý zombie, protože tady hrajeme spolu jen tak se na ty let's play. A nebudem ho natáčet. Ne, brácha řve, ne, tak to bude pěkný. Za to se moc omlouvám. A ty jsi pako! Sami vidíte, že to funguje i při chůzi. Do prdele, bacha! Nemus prostě. Je to když tak. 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 A samozřejmě, že tady si můžeme udělat i maskování a my to uděláme takhle. Jako v té minulý pasti. Jo! Ty vole! Creeper! Počkej, Já jsem spalať. Spadni pryč! Spadni! Ty debile! Ups! To je takový půl. No
No to nevadí, tak to postavím a když tak znova. Stejně to byl jenom malý výbuch, tak mě to tak nevadí zase, když to bouchlo. Do prdele! XD. Tak to nevadí, že to bouchlo. Ale mě jo. Ježíš, postavíme to znova, máme to hned, ne? Vždyť jo. Teď už tam máme ty blbe. No, teď jo, tak už to je. Je, enderprt. Enderčorka, jak říká. Já nevím, kdo to říká enderčorka, kdo říká enderčorka. Je, my jsme to posunuli o jeden blok. To je cigán, vole. Nemá na čoruje bloky, zmrt. Jeden říká. No a už to máme hotový. La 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 la. Hop. Jo. Artene, kde jsi? Blbečku. V mém domě. Ježiši, ty Tak typa. pojď k naší pasti. Hej, kde je? Kde má barák? Tady dole. Jo, on tady má cestu. Tak se podíváme, jaký má hezký baráček. Ne, já ho teprve dostavuju. Já se podíváme, jak to dostavuje. Ty vole, to je dlouhý. Nechceš si, nemám tady dát spíš plugin na to na lift up. Hej, Harcane, pojď nahoru. Jo, tady mám vlastně svůj. Tajnou cestu nahoru. Endersmrt. Endersmrt. Pojď Endersmrda. Tak pojďte. No ještě mě zastav. Já jsem tě nezastavil, Pako. Je, můj sous. Enderman! Nech ho bejt. Arcane, pojď sem. No je. Má divný oči. Tak kde jsi? Hej, Tady. kdo chce, Typni si game mod a... hej, kdo chce s náma natáčet, napište pod komentář. A já se přidám na Skypeu. Jedna z podmínek je mít mikrofon. A ta druhá je se Ne. chovat normálně. Jo, a nesmí, Ten Enderman mě utíká. A, Hlavně- a minimálně 12 let. jo, a nemusíte dávat ani odběr. Počkat, někdo mi píše na Skypeu, tak v obvykle. Ježiši, kamarád. Je, dobrý. Můžeš jít. Jistý. Tam mi bude určitě volat ten kamarád. A vidíte, No, to pas je funguje. funkční, takže my si s Jo, vámi já lovíme. si- já S si- hlavním Já si ne, to vůbec neuvědomil, že tam je láva. no, prostě. No, tak zatím zdar a u další prostě nazdar. Jo, čau.